Mluvíš ještě s přáteli? Drhne to. Když jsme se seznámili, byli jsme jiní. Děda Eddie? Anthony? Tohle je Marta a Bethany a to je Spencerův děda. Těší nás. Brítro. Neviděli jste Spencera? Vrátil se do hry. Musíme pro něj. Ani jsme si nevybrali postavy! Tohle nestáším. Slyšel jsi to? Spencere. A? Pane bože, seš Spencerův děda. To jsme na Floridě. A ty? Milo Walker. To jsem umřel a převtělil se do zakrslýho skautíka. Bethany? Ne, ne! Chláďo? Jsem ten starý tlusťok. Přestala mě bolet kyčel. Helena Místéna. Ta hra je v háji. Vítejte v Jumanji. V prosinci. Osud Jumanji je ve vašich rukou. Mám zásadní dotaz. Kdo je to ten Jumanji? Umřeme tu. Už je po nás. Jsme mrtví? Bože můj. Je to všechno nový. Musíte mít oči i vzadu. Jumanji, další level. Co to sakra je? Tví přednosti a slabiny. Co je horoucí intenzita? Takovej pohled, co umíš. He? Co je to? Máš infarkt? Dejchej! Dejchej! Ochrnuje ti ksicht! Eddie! Brzy v kinech.